právě odjíždíme tady z Plácku u pláže na Korfu a jedeme do Kerkyry, kde už v 10.30 by nám měl jet trajekt a pojedeme zpátky na pevninu. Čekáme posledních pár minut do odjezdu. Za chvilku zavřou vrata a vyrazíme. Vyzvednout lístky na zítřejší plavbu, jestli nám je už dají dneska. Tak jo, lístky jsme si vyzvedli. 5 ráno tady. Teďka jedeme na naší pláž, kde jsme končili i loni. Je to asi hodina tady od Igumenici a tam dožijeme zbytek. We'll be right back.
pláže, už jsme se přesunuli k autu, tak jsme si dali véču a já už teďka chystám sváču sebou na trajekt, takže tousták, šunka, sýr, bude tak nějak na snídani, nějakou svačinu. Ochutnal jsi? Jo, bylo to trošku pikantní. Si ještě zabalíme nějaký věci s sebou na trajekt, deky, kartáček na zuby, hlavně už by to tentokrát chtělo, když pojedeme kratší dobu. Myslím, že půjdeme brzo spát. Tak ve 3 budeme stávat asi, ne? Tak. To byl náš poslední den v Řecku, během kterého jsme ujeli 87 kilometrů. Nyní nás čeká již jen plavba lodí do Benátek a cesta domů. Yeah.